Po této silnici, která vede přes hráz, projedou denně stovky kamionů, aut, autobusů, motorek, kol a různých jiných dopravních prostředků. Tudy směrem na Vídeň a opačným na Brno. Po obou stranách se nachází Novomlýnské nádrže, nad kterými se majestátně tyčí úžasná scenérie Pálavských vrchů. Nádrže tak diskutované, tak kontroverzní. Ale co o nich vlastně víme? Jaké byly pohnutky k jejich výstavbě? A jak to tady vypadalo, než tuto krajinu zatopila voda? O vodohospodářských úpravách na Jižní Moravě se mluvilo od nepaměti, já nevím, od toho 17. 18. století. A také se některé ty vodohospodářské úpravy provedly, ať na řece Mdý, Moravě, Jihlavě nebo řece Svratce. Ale byly pouze malého rozsahu. Bylo rozhodnuto v 70. letech, na začátku 70. let, a vlastní stavba byla zahájena v 75. roce. Byly různé snahy, třeba z Brněnské univerzity, aby ta přehrada nebyla, nebo aby byla stavěna jiným způsobem, aby byla stavěna v menším rozsahu, na jiném místě, ale prakticky tehdy jako strana a vláda nařídila, že se tady něco bude stavět, že se tady bude prostě stavět tak veliké dílo, aby se udělala zaměstnanost a tak dál. Všechny ty postuláty, které k tomu byly řečeny, tak to byl de facto zákon. Nacházíme se na půdě zaniklé obce Mušov, která vlastně v roce 78 byla zatopena, ustoupila vodnímu dílu Nové Mlýny. Tohle je kostel svatého Linharta, který jako jediný zůstal z té obce zachován, a jinak celá ta obec vlastně zanikla. Výstavba novomlýnských nádrží neznamenala konec pouze pro Mušov, ale také pro unikátní oblast lužního lesa, jehož likvidace přinesla zánik mnoha vzácných, živočišných a rostlinných druhů. Demolice kdysi vzkvétající obce tak jen završila veškerý zmar. Já pocházím vedle Sivani, která je 3 kilometry od bývalého Mušova, a v 11 letech po válce, 45. v červnu, jsme se přestěhovali do Mušova a celkem jednoduchým způsobem, protože můj otec si najal kamaráda sedláka malýho a na jednom voze jsme to všechno přestěhovali do Mušova. No, já jsem se do Mušova přivdala, žila jsem tam 15 roků s manželem a teda s dětmi. A můžu říct, že teda do toho Mušova jsem velice dobře zapadla. Líbilo se mě tam moc. Byli tam takový příjemní lidi, bylo nás tam hodně mladých. Rodiče sem přišli ve 45., protože to byla německá obec, která byla vlastně vysídlená, takže z těch původních obyvatel tam zůstaly asi jenom 3 rodiny. Já jsem teda shodou okolností znala jednu, to byli přímo naši sousedi, nějací Rinderovi. A vlastně všichni obyvatelé byli dosídleni. Narodila jsem se tady asi jako možná jedna z mála z posledních a prožila jsem tu celé dětství, celé mládí. Do té školičky jsme chodili vlastně do té 5. třídy, pak se jezdilo do Dolních Dunajovic na tu takzvanou měšťanku od té 6. do 9. Bydlela jsem tady vlastně ještě 3 roky po svatbě. Byla to taková pěkná dědinka v lesích, kolem vody, louky, ryby, myslivost, nádhera. Byly dokola vlastně lesy, lužní les, tam jsme se chodívali koupat s dětmi, no a do těch lesů na procházky. Před kostelem stála školička, taková vesnická, 5. třídní malá, vedle kostela stála fara a pak vlastně po obou stranách následovaly ty rodinné domky u hlavní silnice. Die tekla asi tak 2 kilometry za vesnicí. Byl přes ní teda obrovský most, který byl vybudovaný nově po válce, protože za války byl teda úplně rozbombardovaný. Pro běžného pozorovatele to byla lesem a loukama zarostlá údolní niva široká asi 3 kilometry, která se na některých místech jako u Strachotína potom už prudce zvedala do těch říčních starých teras. A právě bylo zajímavé, že ty řeky, které tady přitíkají, 3 die, Svratka a Jihlava, tak ještě vytvářely takové říční veliké duny, tady se tomu říká hrůdy, to byly štěrkopískové naplaveniny vysoké třeba 5 metrů nad úroveň té nivy, které nikdy nebyly ani zaplaveny, ani těmi velkými záplavami, takže na těch hrůdech se zase zdržovali zajímaví živočichové, ale také to využívali ti občané, třeba mušovští, kteří na tom chovali ovce.
Na tom velkém hrůdu, který vidíme, nebo skoro nevidíme v pozadí, ten se jmenuje Věstonické písky, to jsou ostrovy, tak tam zase bylo velké pohřebiště Slovanů. Tam jsme si vlastně utopili barbarsky naše předky, aniž by slzu někdo uhrodnil. Lidé tam žili velice svorně. Opravdu tam v té dědince ty lidé nebyli bohatí. Byli všichni začínali v tom 45. nebo 46., jak se nastěhovali, nebo až ještě později, ale byli kamarádi. Ta dědina žila, byla to taková malebná vesnička, bylo tam kino, kulturní dům, hospoda, pošta, zábavy se konaly, fotbalisti byli aktivní, požárníci byli aktivní. Takže dětství bych řekla, že jsme měli takové jako pohodové, bezstarostné. Dobře tam fungoval Sokol, takže se tam hrával vlastně fotbal a všelijaké ty turnaje k tomu, že. No, v té době se potom třeba cvičila i spartakiády, takže Mušov se toho taky zúčastňoval, že se nacvičovalo. Chodilo se cvičit do toho Sokola, jak muži, tak ženy, ještě tenkrát na nářadí. No, odbíjená se hrávala. Sokoly dělávali hody, bývaly tam krásné hody martinské, krojované samozřejmě. Bývaly tam krásné plesy. Tudy kráčely dějiny. To vás tady napadne na každém kroku. A jak by ne? Vždyť první lidé se v této oblasti usadili už před více než 27 tisíci lety. Lovili tady mamuty. A pak tudy prošli Římané, Germáni, Keltové, Slované a mnoho jiných menších kmenů. A ti všichni tady po sobě zanechali stopy. Na vrchu zvaném Burgstahl nad bývalou obcí stával ve druhém století našeho letopočtu římský vojenský tábor. Vojenské ležení měl v těchto místech i římský císař Marcus Aurelius. Rozhodně nejznámějším nálezem, který dal této lokalitě světoznámý věhlas, je soška Věstonické Venuše a pak také sídliště zdobilovců mamutů. Většinu těchto nalezišť však zatopila voda novomlýnských nádrží. Nacházíme se na střední nádrži vodního díla Nové Mlýny. Je to přírodní rezervace, je to naturová oblast a je to předmětem mých dlouholetých výzkumů. Já jsem tady začínal v tomto úseku Podyjí, když tady ještě přehrady nestály. A pro ornitologa tehdy začínajícího, nebo pro zoologa, to bylo úžasné místo. To bylo prostě jedno z nejbohatších míst na živočichy u nás tehdy, možná v celé Evropě. Takže my jsme tady před 30 lety začali sledovat jakousi velkou změnu v krajině, která se teda podepsala nejenom na tvářnosti tady té krajiny, která je za mnou, ale na obrovském úbytku živočišních a rostlinných druhů, které tady byly a které teda bohužel pod tou vodou nejsou. Na té druhé straně řeky, tedy řeky Švarcavy, tehdy se svratka tady nazývala Švarcavou, začínal kompaktní lužní les, velmi cenný. A ta třetí nádrž, ta dolní, ta ho vlastně zničila nejvíc. Přes 1000 hektarů toho lesa tam padlo. A ještě stojí za zmínku, že na území dolní nádrže tehdy byl největší vůbec náš mokřad, který se jmenoval Panze. To byla jedinečná záležitost, veliká asi 50 hektarů, která zdržovala jarní vody, byla nádherně obrostlá takovou tou divočinou, jak si můžeme teda v těch jihomoravských podmínkách představit. Hlava té vrby z hnízdní populací husy velké, to taky nebyla nikde v Evropě, jenom na soutoku Drávy a Sávy v Jugoslávii a tady u nás hnízdili husy na stromech. Ani tyto přírodní unikáty však nebyly žádnou překážkou pro stavbu přehrady. Rozkaz zněl tehdy jasně – stavět, ať to vezme, co to vezme. A tak novomlýnským nádržím padlo za oběť 1200 hektarů lužního lesa, nimní louky, archeologické naleziště, no a také vesnice Mušov. Já si pamatuju, tam jsme měli pana učitele Pšovského a já si to pamatuju, jak je v druhé, v třetí třídě už o tom mluvil. Většina občanů to přijímala poměrně dost těžce, protože v tom 45. se tady nastěhovali jako mladí, založili si tady rodiny, vychovali tady děti. Řekla bych, že tam bylo takové to pouto až jakoby rodinné, protože si museli ty lidi navzájem pomáhat a překonávat i těžké doby, takže velice těžce bych řekla, že se loučili vlastně s tím, že musí ty domovy své opustit. Já jsem to neprožívala v té době až tak emotivně, až to na mě doléhá třeba dneska postupem času, kdy už je člověk starší a fakt nemůžeme
vzít děti nebo vnoučata a ukázat jim ta místa, kde jsme prostě si hrávali nebo chodili na procházky nebo prožívali to dětství a mládí. My třeba jsme se stěhovali v 78. v květnu, to už jsme patřili mezi, dá se říct, ne úplně poslední, no ale to byla ta největší várka, co jsme odcházeli. Takže jsme se potom sešli v hospodě, tak jak třeba já jsem tam nechodívala, vlastně do rána se tam zpívalo, plakalo, pořád se zpívala ta písnička Hospudko, hospudko malá, hospudko začal zena a všichni se objímali, breči, protože už měli, že trošku popité. No, nebylo to zase tak nic moc příjemného, no. Obyvatelé Mušova se začali stěhovat do nových domovů. Ti nejstarší odcházeli do paneláků v Pohořelicích, Mikulově nebo až do Brna. Většina ostatních si postavila nové domy v nedalekých Pasohlávkách. Rodinné domy si postavila většina občanů mušovských právě v té obci Pasohlávky. Je tam vytvořené nové sídliště. Myslím si, že ti lidi si tam taky zvykli, i když jako jim to dělalo třeba delší dobu problémy, ale jako je to nové bydlení, myslím si, že jsou spokojeni. My jsme si zvykli velice brzo a dá se říct, že i s těma Pasohlávskými, a protože jsme tam už hodně lidí znali předtím, než jsme byli přesunutí, takže to nebyl problém. Už jsme Pasohlávky. Já už jsem 31 let v Pasohlávkách a Mušov jsem byl 32. Bylo dobře, že převážná většina nás odešla do Pasohlávek, protože jste vlastně Mušováky potkával denně, takže vám to třeba zase tak nepřipadalo, i když teda nebylo to tak jednoduché, ale tak už jsme tady 30 roků, zvykli jsme si, našli jsme tu domovy a nové přátelé, kamarády. A tak jedinou stavbou, která nebyla zbourána a do dneška připomíná, kde stávala malebná obec Mušov, je kostel svatého Linharta. Je zvláštní ironií tehdejší doby, že nikdo z mocných v sobě nenašel dostatek odvahy a nenechal ho odstřelit společně s ostatními domy ve vsi. Byl to takový typický vesnický kostelíček, vybavený vlastně v tom stylu, i ta křížová cesta, všechno bylo jako staré. Lidi byli poměrně, řekla bych, dost jako věřící, do toho kostela se chodilo hodně, byla tady fara, pan farář tady byl jako místní, žil vlastně s těmi lidmi, sdílel jejich osudy, šel si na mariáše každou neděli po požehnání do hospody. Jsem rád, že kostel zůstal, no. A že bude pořád, dokud budu žít, podívám se na něho, tak si na to vzpomenu. Kdykoliv teda projíždíme po hrázi, tak většina z lidí prostě neodolá a koukne se tady k těmhle místům a ta vzpomínka se vybaví, protože je to skutečně jediná poslední věc, která z té obce zůstala. Lužní lesy, nivní louky a tok řeky Dyje nenávratně nahradily novomlýnské nádrže. Jejich výstavba byla zahájena v roce 1975. Jsou celkem tři. Horní z roku 1978 slouží ponejvíce k rekreačním účelům. Střední, takzvaná Věstonická, je významnou ptačí rezervací. Byla dokončena v roce 1981. No a poslední dolní, na které se nachází i hlavní hráz s elektrárnou, je z roku 1989. Zajímavostí je, že průměrná hloubka vody je zde pouhý 1,20 m. Každá nádrž má svou hlavní hráz, tedy hlavní hráz horní nádrže, po které vede silnice Brno-Vídeň. Střední nádrž, na které je opět silnice okresního významu, dolní Věstonice Strachotín. No a potom dolní nádrž, která je mezi Pavlovem a Novými Mlýny. Kromě těchto příčných hrází jsou ještě vybudovány takzvané podélné nebo ochranné hráze, které omezují široký rozliv vody do okolí. Ty obvodové hráze třeba na té střední nádrži jsou úplně totálně všechny nasypány na rovině. Takže my vlastně takový lavor vody, ze kterého to na všechny strany příští a odčerpávají to ty čerpací nebo přečerpávací stanice, které jsou postaveny na obvodě toho vodního díla. Nádrže měly sloužit k ochraně před povodněmi, být zdrojem vody pro zavlažování a na hlavní nádrži pak byla vybudována malá vodní elektrárna. Dnes, více než 30 let od zahájení stavebních prací, plní na 100% svůj původní účel jen vodní elektrárna a také ochrana před povodněmi. Záplavy samozřejmě přicházely, dá se říct, skoro každý rok. Někdy to bylo větší, někdy menší, ale protože ta vesnice už tak byla tomu uspůsobená, takže to vlastně ani tak nikomu velice nevadilo. Já se na to můžu dívat, aby to bylo objektivní, jako přírodovědec. Ostatní úhly, ať hodnotí někdo jiný, ale z toho přírodovědného hlediska vzala drtivou většinu krás podpalavské krajiny a dala tuhle vodní plochu, která je sice atraktivní pro člověka, který tady projíždí, ale pro
hloubavého vědce nebo badatele to není tak už dneska zajímavé a je to prostě fádní a je to vlastně všude v Evropě stejné. Tady opravdu ty záplavy byly dvakrát třeba do roka, takže některé ty louky byly překyselené, nebyl z toho nic moc žádný užitek. Takže asi já to neposoudím, protože nejsou odborník, ale v době, kdy byly teda ty povodně velké v tom roce 97 a 2002, tak si myslím, že splnili svůj účel, protože ten Vranov to nezvládl a všechno se to vlastně přepustilo tady do těch nových mlýnů. Takže si myslím, že možná odborníci posoudí, že ten účel splnili až třeba teďka téměř po těch, já nevím, 20 nebo 30 letech. Vodní dílo je tu dlouho, své funkce jakýmsi způsobem plní. Lidé si na něj zvykli a v podstatě se dá říct, že měli bychom přemýšlet o tom, jak to vodní dílo využít dál, aby sloužilo svému účelu, aby sloužilo zejména lidem. Ta střední nádrž, u které stojíme, ta se velice rychle zanáší, takže ten přirozený proces tady je a jednoho krásného dne ti naši potomci přejdou, když ne suchou nohou, tak přejdou v gumácích třeba až do prostřed přehrady. Přehrada mě v první řadě vzala domov, nebo vlastně to rodné místo. Co mě dala, no tak umožnila třeba potažmo nějakým způsobem tu stavbu toho nového domova, kde jsme už potom vychovali svoje děti. Já jsem se z toho Mušova prakticky neodstěhoval. Tady toto je Mušov. Tady jsme v Mušově. Ty lidi sklepy byly mušovský. A já ten kostel vidím a já vidím Palavu, a já když jedu někde na dovolenou, nejedu díl jak na týden. To jak jsou týden pryč, jsou nemocnej, když nevidím Palavu. Víte? Tak já jsem tý rád. Jak zhodnotit toto vodní dílo? Sám nevím. Pravděpodobně to na jednu stranu nebylo nejrozumnější rozhodnutí ho tady postavit. Na druhou stranu všechno zlé je k něčemu dobré a tak díky této stavbě tady vznikla unikátní ptačí rezervace. Rozhodně je to ale jediné vodní dílo u nás a možná i ve světě, které bylo bez nadsázky postaveno na louce. Děkuju za pozornost a na nějaké další přehradě zase naschledanou.